Dneska pro tebe přijedou a odvezou tě. Pane Váňo, pane Váňo! Pomůžete mi s ním? Jasně. Znáš, ty jsi se zbláznil? Ta ženská je magor. Jo, za to ty jsi úplně normální, když mě tady ohrožuješ nůžkama. Byl humor. Byl pěkně blbý humor. No, já ti dám na prdel, ty parchante. Vy radši ne, Váňo, vy jste bývalý boxer. No jo, jo, na vás si dám taky pozor, slečínko. To byl slušný zákrok. Kde jste se to naučila?